Milána Nabestarostová, doktor Ondřej Končala, já jsem Tomáš Vodrážka. Doufám, že se tady v Konicích pěkně společně pobavíme. Zpívat je samozřejmě dovoleno a je dovoleno úplně všechno na naše vystoupení, jo? Kolikrát jsme se dozvěděli, že se něco dělo i třeba někde v Hájku nebo tak, tak kdybyste měli potřebu, můžete všechno. Thank you.
pro ten pás. Vykočíš to zítra zas, budeme se milovat tím, až do rána to zas. To byla kočka, ta měla očka, ta měla očka kočičí. To byla kočka, ta měla očka, já na ní volal čičičí. Oh,
Tancujete, ale pěkně tancujete, za to málo zpíváte, to musím teda říct, to jsem čekal, že když přijedeme semka na Hanou, že Moraváci to jinak budou sbírat ten zpěv, jo, že to bude rakot, že se tady budou stromy ohýbat a zatím se neohýbají, ale já myslím, že časem si s námi určitě pěkně zaspíváte. My jsme vám sem do Konic přivezli pěkné počasí. To je asi od nás Vysočiny, dneska ten mrak, co tady byla ta přeprška, jo, tak to šlo od Ostravy, tam nechodí odsad nic dobrýho, jo, ale od Humpolce šlo dobrý počasí a také jsme vám přivezli jednu písničku, která právě od nás Vysočiny pochází a je to taková pozvánka na výlet. My jsme jeli na výlet 2,5 hodiny, jsem za vámi, tak vy 2,5 hodiny můžete přijet za námi na Pelhřimovsko a na Humpolecko.
Přemešlíček, písnička je nachystaná a je to písnička i oddychová pro vás na tanečním parketě. Doufám, že si s námi budete dobře broukat. Tak to byla písnička s pozvánkou k nám na Humpolecko a na Pláže Mosko. Někdo se mi ptal, kde je vůbec Humpolec, jo? To by se mi jedna paní ptala. No, u Pléřimova to není, protože Pléřimov je u Humpolce. My máme takový sport tady s Danou, protože ona je z Pléřimova, já jsem z Humpolce a já říkám, že to je Pléřimov u Humpolce. Tak, taková děura. No ale každopádně je to úplně v prostředku České a Moravské republiky, úplně v prostředku prostě střed světa je Humpolec, jo, máme stejně daleko všude, jo, jak na Moravu, tak do Jižní Čech. Právě moravskou písničku jsme si pro vás teď připravili, já doufám, že se vám bude líbit Hustopecká Donička. Nechtěli jsme, říkali jsme si, že nezahrajeme ani jednu písničku od Moravanky, protože Moravanky tady budete být dneska dost a v originále vždycky je to nejlepší, to je jasný, tak jsme vybrali písničky, které právě od Moravanky vůbec nejsou. To je dobře, že jo? Aspoň si to tak perfektní. Písnička další je nachystaná. Hustopecká Donička, pojďte zpívat s námi. Hustopecká Donička,
Vám líbila, znali jste ji výborně. My normálně, když jdeme s Vysočinkou tam u nás na Vysočině a vůbec nebylo, hodně jezdíme také do Jižních Čech, hodně Táborsko, Havlíčko, Brodsko, Jihlavsko samozřejmě, ale semka na tuto Moravu, semka se dostáváme málo a myslím si, že je to škoda, protože všichni tady jsou velcí odborníci na slivovici, teda hlavně náš tady Michal, ve starosta, tady trumpetista, je výborný znalec na slivovici. Tam u nás na Peleřimovsku dělá degustátora té slivovice, jo. Kdybyste chtěli někdo opravdu vyzkoušet slivovici, máte určitě každý tady v kapse nějakou placatku, ne? To máte, určitě. Tak on by vám ji otestoval, když tak. Litr přineste, jo? Budeme testovat potom. Dobře, tak nejezdíme sem často, ale u nás na Vysočině, jak je tady paní Ivanka Slabáková, tak my máme tam pořad v Českém rozhlasu Vysočina, jako vy máte Olomoucký rozhlas třeba, tak tam máme Český rozhlas Vysočina a máme tam dechovky pro Vysočinu. To je každý den pořad, který je od 17 do 18 hodin. Můžete si ho teď naladit samozřejmě i na internetu a vím, že to někteří Olomoučáci a potom taky docela hodně lidí tam někde od Bečvy mi tam do rozhlasu volá a písničky si přeje, tak kdybyste chtěli, můžete se tam zavolat. A chtěli jsme zahrát Holuběnku, protože ta se často tam hrává, ale Holuběnku hrála výborná kapela před námi, tak jsme si říkali, jo, ještě jednou, jo, jakože opakování je matka moudrosti, jo. My jsme vybrali jinou písničku, vybrali jsme Cestičku od období, to je skoro stejný, ne? Jo, taky dobrá? Tak jsem rád, jdeme na ní. Thank you.
Ta písnička vám zvedla náladu, koukal jsem, že zpíváte skoro všichni, to je parádní. Klidně můžete zpívat nahlas, jo? Ono, jak je tady hodně aparatury, tak ono stejně slyšet nejste, jo? Když si tak jen tak mumláte pod nos, pod fousy. Máme připravenou další písničku a to je písnička, která je taková speciální. Je to speciální písnička z Prahy. My když jsme s Jesečinkou začínali hrát a to už bude příští rok 25 let, jo? Takhle jsme starý už. Jo, tak takhle jsme starý, tak jsme hodně často jezdívali na Vlachovku hrát do Prahy, jo, na ty zájezdy různé a na Vlachovce jsme hodně hráli s Pepou Zímou a s panem Opltem. No a teď z té Vlachovky nezbylo nic, protože Vlachovku teď zbořili, už zbořili tu zahradu a nevíme, co tam bude, ale rozhodně muzika už tam hrát nebude. Tak zazpomínáme na tuhle tu pěknou hospůdku, kde určitě z vás někdo byl se podívat. Pěknou písničku na Vlachovce každou sobotu. Thank you.
na Vlachovce každou sobotu. To byla pěkná vězníčka, které jsem vzpomínal i právě na tuhletu restauračku. Výbornou. Vždycky si pamatuju, že jsme tam pili Budvara. Co vy tady vůbec pijete za pivo? Ani se nepije. Nic. Kořálku. Litoval vlastně. V Litovli jsme taky jednou byli, dokonce jsme tam hráli v pivovaru, to si pamatuju jednou. Tam to bylo pěkné, ale hodně náročné teda v tom pivovaru. Michal Vestarosta se chystá, protože tady připravená další písnička, jestli jste si všimli, tak on přijel jako náš předvoj a tadyhle, jestli jste viděli, jak tamhle vyskleli to okno u toho zámku, jo, tou míčudou, tak to byli jeho kluci, jo. On totiž jede na dovolenou tady odsad, někde to má tady kousíček, tak si teď musí dovolenou nejdřív zasloužit. Zahraje Třešňové květy. Michal Bestarosta. Zaslouží si dovolenou, že jo. On taky před lidma takhle hrát, že ono, je to, je, jo, a samozřejmě, oni totiž tu dovolenou mají speciální, oni to mají jako pánskou jízdu, jo, s dětma. Jo, něco jako v tom filmu, jak to bylo, pánskou jízdu. Všichni pánové už s dětma tam jsou, akorát Michal tam přijede. Já jsem koukal, co má naložený v autě. V autě nemá kromě kytary naloženýho nic.
jo. Jedno tričko, kluci prej už jsou oblečený, to na týden stačí, jo. A Michal ten možná, jestli nepojede rovnou v kroji. To je taky možný, ale kytaru má připravenou. Na večery, víte, jo. Kvohdi, tak, kvohdi. Je tady připravená další písnička, zase jsme vybrali jednu z moravských krásných písniček. Ještě taky hodně. Pro všechny naše fanoušky zahrajeme, kteří za námi táhnou a táhli sem až do ví, jaký kraj světa, protože je tady docela dost známých tváří, jo. Přijeli sem za námi, však jsme taky skoro rok nehráli, že jo, s Vysočinkou. Měli jsme skoro rok pauzu, minulý týden jsme vlastně začali prvně hrát a teď máme náročný víkend, protože předevčírem jsme hráli svatbu tady našeho bubeníka dcery, jo. To bylo do rána. Včera jsme hráli někde tamhle na druhé straně u Milevska. To jsme přijeli v půlnoci a teď už jsme tady. Jo, tak je to takový náročný víkend, ale zase říkáme, lepší si zahrát, než sedět doma. Prý se starou. Dobře. Tak je tady připravená ta Skalická brána, pojďte zpívat s námi. Té písnice se zpívá Taková nehřeší, co chlapce potěší, a to se líbí hrozně mě.
Blízko je to na hlas, ale taky nevím, ale já už zkusím trošku. Seja
Marek Fila, solo na tubu hrál Vítěz Vodráška, hrál na harmoniku pro vás. Přidáme hned další písničku, my jsme je vybrali hned dalšíku. Máme tady ještě tři písničky. Kolik je čas, štábný? Dobrý, že jo? Akorát. Pán pokivuje, dobře, na toho já dám, jo? Kdyby náhodou to bylo špatně, tak dáme ten pán toho stromu za to může. Tak, zazpíváme si teď písničku, kterou právě u nás na Vysočině teď začalo hrát spousta kapel, protože je to velmi populární písnička a muzikanti a hlavně lidi ji mají hrozně moc rádi. Taková milostná, milostná, ideální pro dnešní den písnička Velká láska. Zpíváte s námi, ale jak poctivě tancujete, to je pro mě obdivuhodný. Já jsem tancoval vždycky na plese, když jsem měl narozeniny, jo, 4. února, tak vždycky byl nějaký ples a Dana mi vždycky sehnala nějakou tanečnici. Většinou mi nacházela no, to je nějaký 70+, jo, a tak to, mi, to jsem tancoval naposledy a to jsem obtancoval jednu písničku a byl jsem z toho do středy hotovej. A vy to tady protáčíte krásně, moc pěkný je to, je tady připravená asi možná předposlední písnička naše, protože ta poslední, která přijde, ta bude hrozně dlouhá, pro tanečníky to říkám. Teď je tady písnička pěkná, svěžná. Haj, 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 zelený haj. Haj, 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 zelený haj, na mňa sa pojadla, stole haj, haj, haj.
šli sám svoje hatí, nejde robude, že vám to platí. Kač, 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 kač je nám, nosí penky zeleného jačmeňa. Kač, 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 kač je nám, nosí penky zeleného jačmeňa. Písnička. No a máme tady poslední takovou směsku písniček na závěr našeho vystoupení. Já bych vám všem chtěl moc poděkovat, že jste přišli a hlavně bych chtěl, abyste zatleskali všem pořadatelům, že v této nelehké době takovýhle krásný festival tady uspořádali. Pojďte jim zatleskat, bez nich by tady bylo prd a svítnou by chodící pes. Hrála skvělá Vysočinka, Vítě Odrážka, Marek Žila, Aleš Boček, Michal Bestarosta, Dana Bestarostová, doktor Ondřej Koušela, já jsem Tomáš Odrážka, děkujeme také Ondrovi Váňovi, ten náš zvukař, a pánům zvukařům celkově za vstřícný přístup, děkujeme moc. No a je tady připravená poslední písnička. Jo, ještě, máme tady nějakou specialitu, kdo je velký dechovkář a potřeba by mít na příští rok, to je 2022, jo, kalendář dechovkový, kde jsou vyfocené všechny kapely, každý týden tam jde prostě jiná kapela, tak přijďte, dáme taková bílá pěkná dodávka, jo, tak ta taková ta v prostředku asi tak. Tak ta nejlepší, a ve které je největší bordel, jo, tak to je naše dodávka, a která nejvíc cinká taky. My tam máme totiž takový velký koš a je plný kořalky. K tomu kalendáři, když si ho přijdete koupit, dostanete panáka, velkýho. Máme tam ročníky na 20 let zpátky, už některé kořalky tam vydržely. Takže kdybyste chtěli, můžete ochutnávat, přijďte tam za námi, nebo CDčko, prostě přijďte. Je tady připravená poslední písnička, Vysočinka z Úpolce, mějte se krásně, děkujeme, ahoj! Budu a hrát to hrajíte.
Pro pány něco napítí, takže přátelé, nezapomeňte, co říkal kapelník, u nich v té AVI, nebo co to je, za každou, co, když si koupíte, ne CDčko, CDčko, anebo ten... Můžete samozřejmě přijít, máme tam CDčka, jsou tam ty kalendáře a hlavně je tam košálka, zdarma. No tak.